Ahoj, já jsem Hanka a vítám vás u tohohle videa, kde se spolu podíváme na aplikaci Drops. Ze všeho nejdřív by mě zajímalo, jestli Drops znáte, používáte a případně co na tu apku říkáte. To mi prosím vás dejte vědět do komentářů, klidně hned teď se video zastavte a běžte mi to napsat. Já se musím přiznat, že jsem Drops až do minulého roku vůbec neznala. A přišla jsem na to vlastně až díky vám na Instagramu, kde jsem se ptala, jaký aplikace na slovíčka používáte a jedna z odpovědí bylo právě to Drops. No a já, jelikož ráda něco nového zkouším, něco nového testuju, tak jsem se na to šla hnedka podívat a hrozně mě to zaujalo na první pohled, takže jsem to začala samozřejmě hned používat k učení ruštiny a už to vlastně bude skoro celý ten rok, myslím, že nějakých 11 měsíců už to používám k učení ruštiny. Drops je teda mobilní nebo webová aplikace k učení se především jenom slovíček. Nečekejte tam žádný složitý věty nebo gramatiku, tohle to tam vůbec nenajdete. Drops vás vlastně učí jenom slovíčka a jednoduchý fráze. Obrovskou výhodou je množství jazyků, protože to Drops můžete používat k učení až 45 jazyků. Já když jsem si to před rokem zakládala, tak vím, že tam jako rodný jazyk šla nastavit čeština a přesto jste se mohli učit taky spoustu jazyků, což byla výhoda oproti jiným aplikacím, kde ta čeština je většinou propojená jenom vlastně s angličtinou, ale tady jich bylo víc. Bohužel se mi tohleto ale už nepodařilo dohledat. Prostě mi nejde najít, jestli tam můžu jako rodný jazyk nastavit češtinu a přesto se něco učit. Kdybyste někdo věděli, jak to mám udělat, jak se ta čeština tam nastavuje, tak mi prosím dejte vědět, protože já jsem úplně bezradná. A zároveň, jestli ji stáhli, tak mi to přijde jako obrovská škoda. Protože vlastně v tuhle tu chvíli byste si museli jako rodný jazyk nastavit angličtinu a přes tu se učit jiný jazyk, jako to dělám já s ruštinou. Jak vidíte, tak design té aplikace je takovej hravej, přátelský a hlavně intuitivní. Myslím si, že tuhle tu aplikaci se naučí používat fakt každý, úplně každý, protože tam vlastně jednoduše věci jenom přetahujete, ťukáte nebo spojujete. Zároveň na začátku vás samozřejmě tím provedou, co tam máte dělat, takže vás to i učí vlastně, jak to funguje a myslím si, že to zvládne fakt opravdu každý. Jak jsem říkala, tak ta aplikace je buď na mobily, nebo je i na webu, takže na mobilu logicky všechno přetahujete prstem a na tom počítači potom používáte myš, ale jinak v principu to všechno funguje stejně. Najdete tady obrovské množství různých cvičení. Někdy přetahujete slovíčko k obrázku, někdy je tam jenom nahrávka a máte ji vlastně přetáhnout ke správnému slovíčku nebo ke správnému obrázku, ale je tam i vlastně psaní, kdy vlastně spojujete to slovíčko z osmisměrky nebo to slovíčko skládáte ze slabik či jednotlivých písmen. Je tam toho fakt mraky a furt se to střídá, takže vás to si myslím nikdy nepřestane nudit. Nebo aspoň mě ani za ten rok to prostě nepřestalo nudit a furt to používám a používám to ráda. Obrovskou výhodou je, že pokaždý, když vy splníte nějaký ten úkol nebo to cvičení, tak vám to nahlas přečte to daný slovíčko nebo frázi. Takže než dokončíte nějakou lekci, tak to slovíčko slyšíte třeba 20krát. A to je obrovská, ale obrovská výhoda pro vaši paměť, protože čím víckrát to slyšíte, tím líp si to pamatujete. Taky vlastně znáte to rčení opakování je matka moudrosti. Tak tady to samozřejmě platí taky. Zároveň tam funguje algoritmus na opakování těch slovíček a frází, takže i do nový lekce vám to hází nějaký starší slovíčka, který už jste se naučili. A nebo můžete využít takzvaný review dojo, kde jsou vlastně jenom ty slovíčka, které už jste v té apce viděli a můžete si jenom opakovat. Taky doporučuji jednou za čas prostě jenom opakovat, neučit se nic nového. Celá aplikace je řazená tematicky a vždycky tam najdete nějaký velký celek, jako třeba Food and Drinks, a potom pod ním vlastně je to rozdělený na jednotlivý lekce, takže třeba restaurant, breakfast, snacks, fruit a tak dále a tak dále. V každý té lekci potom najdete 10 až 15 slovíček většinou a můžete si vybrat, který se chcete učit a který ne. Vždycky u té lekce kliknete na to íčko, potom na tři tečky u toho daného slovíčka, který chcete skrýt, a jenom na to oko a on vám ho to skryje. Takže je super, že vlastně kdybyste už nějaký slovíčka znali a nechtěli jste je tam, že jsou moc jednoduchý nebo prostě vás nezajímají, nechcete se je učit, tak je tímhle tím způsobem skryjete a nemusíte je procházet.
Takže to furt jde nějakým způsobem přizpůsobit. Není to úplně tak přizpůsobitelný jako Quizlet, kde si vlastně jenom, přidáváte jenom slovíčka, který vy se chcete učit, ale furt si můžete vlastně tady vybrat, co se učit chcete a co ne. Ty lekce se vám odemykají postupně, takže vždycky v tom daném tématu musíte jednu dokončit, aby se odemkla ta další, a nebo si můžete Drops předplatit. Drops je totiž v základní verzi úplně zadarmo, ale taky mají předplatný. To měsíční vychází na 400 korun měsíčně, potom tam je i 3měsíční předplatný, kde to v přepočtu na měsíc vychází na 317 korun. A potom je tam i roční a to vychází celkově na 2800, což je asi 233 korun měsíčně. Viděla jsem tam i doživotní verzi, ale to je většinou během nějaký akce slevový, takže to tam není pořád. Ty slevové akce mají ale často během nějakých svátků, většinou během nějakých událostí, tam najdete obrovský slevy. Ta placená verze vám odemkne všechny lekce najednou, takže to nemusíte procházet po jedný a odemykat si to postupně, máte to všechno naraz. Potom si můžete taky nastavit, jak dlouho se chcete každý den učit, to v bezplatné verzi nejde, a zmizí vám reklamy, protože samozřejmě v té verzi zdarma jsou nějaké reklamy. Já třeba celou dobu, celý ten rok používám tu bezplatnou verzi a nic mi nechybí, jsem naprosto spokojena. Ty reklamy vám vlastně pouštějí jenom, když dokončíte lekci. Není to tak, že by to tam vyskakovalo prostě během toho, co se učíte, takže mě to třeba ani neotravuje tolik, jenom prostě 5 vteřin po konci lekce počkám a pak to zavřu, takže žádný problém. A naopak bych řekla, že třeba to omezení časový mě vyhovuje, protože v té bezplatné verzi vy máte jenom 5 minut denně na to učení, plus když dokončíte lekci, tak vám tam skočí většinou nějaký bonus od 30 vteřin až po dalších 5 minut. Takže máte vlastně omezený čas, po který se můžete učit, a mě tohle to vlastně vyhovuje. Já jsem ráda, že to tak je. Protože ty Drops jsou takový hravý, prostě není to úplně, že byste se drtili. A proto si myslím, že byste na tom strávili třeba i hodinu v kuse, což už podle mě ale potom postrádá smysl z hlediska učení. Takže já jsem ráda, že tady to omezení tam je a placenou verzi fakt vůbec nepotřebuju. Jako asi jedinou nevýhodu vnímám to, že Drops je opravdu jednoduchý a je to zaměřený čistě na slovíčka. Není tam žádná gramatika, nenaučí vás to, jak ten jazyk funguje, protože prostě ty slovíčka nevidíte ve větách. A takže to není taková komplexní aplikace, která by vám stačila prostě k naučení se toho jazyka. Vždycky to bude potřeba o něco doplnit. Ať už to budou třeba jiný aplikace, já k tomu používám ještě Duolingo a Speakly, o kterých jsem vám už říkala v minulosti, a ty vlastně komplexní jsou, že vás to tam učí všechnu gramatiku, vysvětluje vám to, jsou tam celý věty, je tam i poslech, mluvíte do toho a podobně. To Drop se nedá používat jako samo o sobě. Nebo ho můžete používat k doplnění vašich hodin ze školy třeba, nebo k doplnění lekcí, co máte s lektorem, to určitě jo, ale samostatně vás to ten jazyk nenaučí. K tomu potřebujete právě ještě něco dalšího. Tak a to by byla aplikace Drops. Vy mi dejte do komentářů vědět, co na to říkáte, na tu aplikaci, jestli ji používáte, jestli se vám líbí, nebo jestli je to naopak pro vás něco novýho. A kdybyste věděli, jak nastavit tu češtinu, tak mi prosím taky dejte vědět. Jinak odkazy máte samozřejmě v popisku videa, takže tam stačí kliknout, nemusíte nikde nic dohledávat. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda, když mu dáte like, a pokud mě ještě neodebíráte a chcete se dozvědět něco o angličtině nebo právě o nějakých takhle aplikacích, tak taky dejte odběr a klikněte na ten zvoneček u tlačítka odebírat, ať vám YouTube posílá upozornění a už vám neuteče žádný nový video. Já už se s vámi teďka rozloučím, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa.